Tímto videem jsme dospěli k závěru našeho vzdělávacího cyklu. Děkujeme, že jste s námi strávili svůj čas a že jste absolvovali kurz Lidská práva v digitální době. Pojďme si projít jeho důležité momenty. Ve videu o budoucnosti redakcí jsme si povídali o vlivu digitalizace na zpravodajská média. Agentuře. Přesně řečeno, ve zpravodajské agentuře digitalizace proměnila práci velevýrazně, a to už od počátku milénia. Vzpomeňme například nástup digitálních diktafonů, samozřejmě nástup digitálních fotoaparátů. Ale pokud se dostaneme k tomu, co proměňuje práci novinářů dnes, a to je nástup prvků takzvané umělé inteligence, tak to je zatím všechno teprve v plenkách, ale dá se očekávat, že ten vývoj bude v následujících letech výrazně zrychlený. Z mého pohledu hlavní změna bude v tom, že budeme muset některé věci dělat úplně jinak, než jsme je dělali doposud. Pravděpodobně se v mnohem zvýší úloha editorů, protože pokud budeme používat prvky umělé inteligence pro některé úkony, jako jsou třeba sumarizace nebo i do nějaké míry vyhledávání, tak bude potřeba o to více vlastně zapojit tu lidskou kontrolu a nenechat to všechno jenom, když to trošku přeženu, tak na stroji. Další video se zaměřilo na digitálně vyloučené osoby. Pojďme si teď hlavní problémy digitálního vyloučení zopakovat. Vlastně jsme vytipovali takové tři základní problémy. Jednak tedy to, že někteří lidé nepřistupují k internetu. Je to zhruba 10% lidí, kteří vlastně nikdy nepoužili internet. Jenom nějakých zhruba 77% ho používá na nějaké pravidelné bázi. Zde samozřejmě potom mají problém třeba vyplňovat nějaké formuláře, mají problém čerpat informace, které se stále více přesouvají na internet, mají problém komunikovat elektronicky a tak dále. Další oblastí jsou vlastně chytré mobilní telefony a různé aplikace, které jsou vlastně vyžadovány ze strany státní správy, ale i ze strany soukromého sektoru. Můžeme zmínit třeba to, že v řadě obchodů už nelze nakupovat ve slevách bez použití aplikací. Nelze si například koupit občerstvení v některých vlacích, nelze zaparkovat v určitých oblastech opět bez nějaké mobilní aplikace. Někde si dokonce nelze zajít třeba na veřejnou toaletu, takže tyto problémy se objevovaly stále více. No a veřejná správa, respektive legislativci dnes často vycházejí z toho, že v podstatě každý z nás má chytrý mobilní telefon. Je pravda, že pokud bychom se zeptali ve svém okolí, tak asi řada z nás nezná vlastně nikoho, kdo chytrý mobilní telefon nemá, ale když se koukneme na statistiky, tak je to 20% lidí a samozřejmě čím je to třeba člověk starší, tak tam to procento potom jde nahoru. Takže pořád v té společnosti je poměrně velké procento lidí, kteří buď nemají žádný telefon, těch je opravdu minimum, anebo používají, řekněme, ten hloupý v uvozovkách tlačítkový telefon. Pak zde máme ještě třetí oblast, a to je oblast vlastně bezhotovostního placení, kdy lidé, kteří nemají vlastně platební karty, tak opět z toho systému mohou vypadávat, protože se nám stále více rozšiřují různé cashless akce, které jsou vlastně mocně podporovány i karetními společnostmi. Můžeme zmínit třeba různé hudební festivaly, restaurace, ale například i stát, dnes už sociální pojištění také můžete zaplatit pouze bezhotovostně, takže toto jsou oblasti, kde opět ti lidé mohou narážet na nějakou bariéru. Následující video se zabývalo lidmi se specifickými potřebami, přínosy digitálních technologií pro jejich život, ale také riziky. Přibližně 10% naší populace má nějaké zrakové, sluchové, tělesné nebo jiné zdravotní postižení. Senioři i lidé s postižením mají stejná práva a životní potřeby jako kdokoliv jiný. Chtějí žít ve svých domovech, rozvíjet se, případně i vzdělávat nebo pracovat a být soběstační. A v tom jim mohou pomoci digitální a jiné moderní technologie, které ovlivňují ve stále větší míře každodenní život v současné společnosti. Nicméně i zde je třeba zvažovat určitá rizika, která mohou při jejich využívání nastat. Nejčastějšími riziky pro takové skupiny lidí je sociální a ekonomické vyloučení, pokud nemají k dispozici dostatečné digitální nástroje nebo potřebné dovednosti.
Dalšími obecnými riziky potom v oblasti lidských práv při používání nových technologií může být také narušení soukromí, může to být únik osobních nebo nějakých důvěrných informací. Potom v případě například kybernetických útoků se může jednat i o ohrožení národní bezpečnosti, stejně jako v extrémním případě při dopadu intenzivní dezinformační vlny nebo při manipulaci s informacemi. Rizika toho negativního dopadu na lidská práva ale přináší také automatizované rozhodnutí případně nevhodnými algoritmy. Tam může být v ohrožení nejenom ta lidská důstojnost nebo soukromí, ale i právo na nediskriminaci anebo na spravedlivý proces. Potřeby osob s různými druhy omezení se liší. Například kategorii sluchově postižených osob lze pomoci vícero způsoby. Co a jak jde zlepšit pro komunitu neslyšících? Zmínil jste videa v českém znakovém jazyce, pomalejší zpravodajství, více zdrojů informací. Pro naše budoucí novináře a žurnalisty v praxi, kde najít nějaký seznam doporučení? Doporučoval bych se pro tyhle ty případy obracet na organizaci ASNEP, která je střechová organizace, sdružuje řadu organizací, které se zabývají ať již poskytováním služeb, anebo jinými aktivitami směrem ke komunitě neslyšících a dalších osob se sluchovým postižením. Zároveň komunikují s vládou a oni budou určitě schopni poradit, co a jak ideálně udělat. Jak jsme si právě ukázali, novinářská práce vyžaduje celou řadu znalostí a dovedností. Ve vztahu k novým technologiím musí novináři rozvíjet i kompetence v ovládání technických zařízení a systémů. Čeho by si měli být neustále vědomi například při zacházení s mobilním telefonem? Pro novináře je dneska mobilní telefon asi jeden z hlavních nástrojů, proto je důležitý vlastně tu technologii dobře znát a umět se tedy zorientovat v tom, co můžete dělat pro to, abyste se chránili při používání mobilního telefonu. Bohužel s ohledem na to, jak my vidíme, jakým způsobem přibývají další společnosti a další nástroje na komerční, řeknu, odposlouchávání a řeknu, hackování mobilních telefonů, tak je vlastně nezbytné uvažovat o tom, jak minimalizovat informace, které v tom mobilním telefonu dlouhodobě zůstávají. Já chápu, že je pohodlné mít 10 let všech fotografií, SMS zpráv a všeho dalšího ve svém mobilním telefonu a s každým dalším telefonem si to jednoduše přenést, ale s ohledem na to, jak zranitelná tato zařízení jsou, je prostě nezbytné ty informace, pokud jste profesionál v oboru, na tom zařízení limitovat. Typicky v různých messagingových aplikacích, jako je Signal nebo WhatsApp, je potřeba si nastavit to, aby ty zprávy se sami ničily v čase. Stejné to jde nastavit u SMS zpráv. Je důležité neuchovávat v tom telefonu kontakty, které zrovna nepotřebujete k práci, dokumenty, které aktuálně tam opravdu nezbytně nemusíte mít a obecně se snažte limitovat množství různých aplikací, které v tom telefonu máte, zejména pokud je aktivně nepoužíváte. To zařízení musí být aktualizované. V případě, že ten váš telefon už je starší a aktualizace nepodporuje, já chápu, že je to smutné, ale je prostě na čase ho vyměnit. V tomhle ohledu ta rizika, která z nějakého neaktualizovaného zařízení plynou, jsou značná, protože právě různé typy útočných programů využívají zranitelnosti, které se snad v čase daří opravovat pomocí různých bezpečnostních záplat. Pokud to vaše zařízení ty záplaty nedostává, je na čase se ho zbavit, rozhodně ne ho poslat v rodině dále, aby vlastně ten váš problém zdědil někdo další. Novinářská práce je práce v pohybu. A v pohybu jsou taky elektronická zařízení, která novináři používají. Jak by se tedy měli chovat při cestování? Once again, you should be especially aware when crossing borders. Make sure to keep track of all your electronic devices. But even if you try your best, they may be forcibly removed from you. In the short period of time the border guards have control of your devices, they may be able to install spyware or other malware. Spyware such as Fengkai, Jingwang, or iJab, which have been known to be uploaded when crossing into Xinjiang. These are applications that can extract information such as text, emails, call records, contact lists, and other information and upload them. But it also scans for predefined files such as references to the Quran, bomb-making recipes, and images of executions. Although the only case of hardware spying devices I'm aware of was installed by the US government, you should also be aware that hardware spying devices is a threat. If you lose track of your devices and such a device is installed, there is very little you can do about it other than be aware that you risk compromising your sources in such an environment.
Novinářskou práci ovlivňují i inteligentní systémy, které novináři nezřídka používají ve své práci v redakcích. Na co by si v tomto ohledu měli dávat pozor? Novináři a redakce by měli dbát zejména na to, aby používali redakční systémy a systémy pro personalizaci, které jsou navrženy a provozovány v souladu s legislativou na ochranu soukromí. Při využívání generativní umělé inteligence musí mít neustále na paměti její omezení a dbát i na to, aby do systému, jako je ChatGPT, nevkládali osobní údaje, ať již své nebo osob, o kterých píší. Dále by měli dávat pozor na to, aby při tvorbě obsahu tvořili a distribuovali články tak, aby se veřejnosti dostal vyvážený pohled. Novináři a redakce by měli přispívat k tomu, aby uživatelé nebyli zamykáni do informačních bublin. Čtenářům by měl být zobrazovaný obsah, který rozšíří jejich pohled na věc a vyvede je alespoň částečně z jejich standardní informační zóny. I z toho důvodu by se měl novinář co nejdříve seznámit s tím, jak fungují webové stránky média, pro které pracuje, a zjistit si, zda je na webu využívána personalizace a jakým způsobem je obsah doporučován. Je také nutné mít na paměti, že AI není bezchybná a může být vědomně či nevědomně využita k ovlivňování veřejného mínění a politických názorů. Právě proto je důležité, aby si novináři čím dál více uvědomovali svoji roli nejenom hlídacího psa demokracie, ale také hlídacího psa umělé inteligence. Umělá inteligence s námi i společně s dalšími novými technologiemi zůstane. Jak ale konkrétně ovlivní práci v redakcích? Pokud jde o budoucnost a proměny redakcí, které ten nástup umělé inteligence přinese, tak já jsem v tomhletom směru spíš optimista. Já si myslím, že to nepovede k propadu žurnalistiky. Spíš si myslím, že to opravdu otevře nové možnosti, že to přinese ulehčení práce, zjednodušení práce. Určitě řada činností a možná i pozic v redakcích zanikne, protože prostě ta technika to dokáže převzít a připravit, zpracovat lépe, než to dneska dělá člověk. Ale na druhou stranu to uvolní ruce pro jinou práci. Rozhodně investigativu umělá inteligence dělat nebude, obvolávat nějaké respondenty a zjišťovat jejich odpovědi, alespoň v dohledné době. Pokud se bavíme o nějakých 5-10 letech, tak si nemyslím, že bychom se dostali takhle daleko. Takže z tohohle pohledu já si myslím, že pravděpodobně se mohou zeštíhlet, mohou se proměnit, ale rozhodně se otevřou nové možnosti a rozšíří to, co dneska dokážeme dělat. Na závěr se je ještě nutné zeptat, zda všechny ty nové možnosti, které nám AI přináší, neznamenají konec novinářské práce. Novinářská profese, pokud by bezhlavě využívala umělou inteligenci, tak by určitě přišla o část té krásy novinařiny. To znamená, že by z toho vlastně vypadla ta přidaná hodnota, kterou novináři dávají. Přitom, když články tvoří nebo jakékoliv jiné mediální výstupy, to znamená kontext, přesah lidského myšlení. Kdyby to bylo jenom bagrování textu, tak určitě jako novinařina ztratí na hodnotě. Tato poslední ukázka z našeho kurzu ilustruje, že i v době pokročilých technologií je hlavní přidanou hodnotou člověk. Člověk, který se neustále zdokonaluje, vyvíjí a vzdělává. Právě pro takového člověka byl náš kurz určen. Věříme, že jsme vám v něm poskytli celou řadu nových poznatků a že tím do budoucna přispějeme k vaší novinářské či jiné práci. Ještě jednou vám jménem partnerů z celého konsorcia děkuji za pozornost a přeji vše dobré.